Sudo boost. Vítej do Cyberpunku. Já nehraju na Xboxu. No já... Hele, já jsem hrál na Xboxu a tohle se mi fakt nestalo. Co, zajdeme za takem pro I nebouchneš mezi tím. A nevím, zajít autem. Ty lidi ne, prosím. Já bych třeba řekl, že... Cože? Já bych třeba řekl, že nebejt těch cápů, co zaútočil na Takemuru, tak by byl mrtvý. Už nejedu dozad, teda prostě. Tak vystup, taky tě to schoří. Kam proč to Jsi uvězněný v autě. Načíš hru. Tak když Ne, to proč se mi někdo... ty automatický save dělají, když se mi to zabugovalo? OK, bráško, tak to nešpat. A teď je to spadne zase zpátky a budeš mít zase ježdění pozadu.